Mělo jít o rutinní preventivní prohlídku 5leté holčičky. Mělo. Jenže k lékařské prohlídce malé Anežky nakonec vůbec nedošlo. Její součástí bylo totiž i povinné přeočkování na záškrt, tetanus a černý kašel. S čímž ovšem kategoricky nesouhlasila žalovaná dítěte. Anna Marie Ondrášková. Žalobce malé Anežky Marek Sedláček má naopak za to, že by holčička být přeočkována měla. A obrátil se proto na soud, aby v této věci vydal závazné stanovisko. Rodiče spolu již delší dobu nežijí a vzájemná dohoda mezi nimi není možná. Ani jeden z nich nehodlá ustoupit a soudkyně Barbara tak musí rozplést složité rodinné vztahy a rozhodnout, jak to s malou Anežkou nakonec dopadne. Dobrý den, děkuji. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci Marka Sedláčka proti Aně Marii Ondráškové o žalobě na nahrazení nesouhlasného stanoviska matky s provedením tzv. Povinného očkování jejich společné dcery podle paragrafu 877 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Sedláčku, postavte se, prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji rád doplnil, pozměnil? To dopadne pro mě jako dobře a hlavně pro naší dceru. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Životem Marka Sedláčka prošlo poměrně velké množství žen, ale on nikdy necítil potřebu se vázat. Výjimkou by nebyl ani vztah k Aně Marii, pokud by z tohoto vztahu nevzešlo dítě. Nicméně ani tento závazek nakonec nepřiměl starého mládence ukotvit se ve společné domácnosti. Svou jedinou dceru sice bezmezně miluje, soužití s její matkou ovšem považuje za nemožné, vzhledem k naprosto odlišným povahám obou rodičů. Paní Ondrášková, postavte se, prosím. Vy s podanou žalobou souhlasíte? Ne, nesouhlasím, paní soudkyně, protože jednám samozřejmě zájmu svého dítěte a chci pro něj to nejlepší. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Anna Marie Ondrášková žije sama se svými dcerami. Vedle Anežky, kterou má ve střídavé péči s Markem, vychovává ještě starší dceru Kristýnu z předchozího manželství. Jak sama říká, obě své děti se snaží vést tak, aby žili v souladu s přírodou i se sebou samými. Vymezuje se proti konzumnímu způsobu života a hrdě se hlásí k označení bio-žalovaná. Tak, pane doktore, předneste prosím návrh. Vážený soude, žalobci a žalované se dne 8.3.2018 narodila nezletilá Anežka. Manželství mezi účastníky nikdy nebylo uzavřeno a jako partneři se bohužel záhy po porodu nezletilé rozešli. S ohledem na tuto skutečnost byly upraveny poměry k nezletilé tak, že v současnosti jí mají ve střídavé péči. A z této situace bohužel vyplynula neshoda v otázce povinného očkování, kdy můj mandant se domnívá, že toto povinné očkování je pro nezletilou životně důležité, že naopak absence očkování ohrožuje její život, nehledě na ten fakt, že jsou s tím spojeny i provozní problémy, například ten, že nezletilou Anežku nechtějí vzít s ohledem na tu absenci toho očkování do školky. Proto jsme byli nuceni se obrátit žalobou k soudu a navrhujeme, aby soud rozhodl tak, že paní žalovaná je povinna strpět očkování své dcery. V ostatním odkazujeme na náš žalobní návrh. To je vše. Děkuji. Tak dobře, děkuji vám. Pane Sedláčku, postavte se, prosím. Můžete se ke všemu vyjádřit. My jsme vyslechli tu žalobu z úst vašeho právního zástupce. Znáte důvody, proč vaše bývalá partnerka, tedy matka vaší společné dcery, odmítá to povinné očkování? No, důvody.
Kdybych vám pravdu řekl, poslední dobou má bývalá přítelkyně se úplně zbláznila, úplně změnila. Já jsem jí řekl, že je to povinné očkování ohledně školky jako zapotřebí. Jo? Že prostě bez toho jako vlak nejede. A ona jakože si prostě nesouhlasí, že podívej se, jak Kristýnka dopadla, byla očkovaná, pak na tom byla špatně a tak dále. Já říkám, prosím tě, to s tím nemá absolutně nic společného. Každé očkování může mít nějakou zpětnou vazbu, alergie nebo něčeho. Dobře, pane Sedláčku. A to nevíš, že to očkování škodí? Prosím tě. Co škodí? No ale jak dopadla, mluvíš o Kristýně. A proč se nechala očkovat jako malá ty? Proč se všichni nechávají očkovat? Když je to v dnešní době úplně normální. Kolikrát ale já jdu tam s malou holkou do lesa. A uvažuji třeba taky nad tím, že ji naočkuju proti klíšťatům a tak dále. Že to taky zapotřebí, to když bude mi klíště a bude infikovaný. A dopadne špatně. Prosím tě, to jsou... Ukaž na svůj zájem. Ty jsi si někde něco prostě jenom přečet. Já jsem si a ty to tady budeš pořád dokola asi opakovat, jak to vypadá. Já ti řeknu jednu věc. Dobrý, OK, já to všechno beru. Chápu, že ty trajdáš tamhle po internetu, vyhledáváš kontakty svých kamarádek, tak, tam to všechno probíráte. To není vůbec žádná pravda, prosím. Jedná se o to, že se ptáte vy mě, tak až mě skáče do řeči. No, ale ty tady říkáš blbosti. No, říkáš tady blbosti. Paní Ondrášková, postavte se. My jsme ani nezačali a téměř mám chuť toto jednání ukončit. Právní zástupci, dohovořili jste se se svými mandanty, jakým způsobem se budou prezentovat před soudem. Pane doktore. Ano. Paní doktorko. Tak já jen připomínám tu možnost pořádkové pokuty, která tady, jak vidím, je opravdu na spadnutí. Paní Ondrášková, posaďte se a nemusíte se ničeho obávat. Opravdu slovo dostanete, abyste se mohla ke všemu svobodně vyjádřit. Nebudete přerušovat. Tak, pane Sedláčku, nebudete pokračovat. Vy budete odpovídat na mé otázky. Už jste toho řekl docela dost, nicméně nechala jsem vás hovořit a je úplně patrné, že stran očkování se vy dva asi těžce dohovoříte. To je problém, určitě neskákejte mi do řeči. Pardon. Nedostal jste otázku, zatím nehovořte. Takže zajímá mě, zdali vaše společné dítě bylo od narození někdy očkováno, či nikoli. Ano, bylo očkováno. Bylo očkováno. Dobře. Takže z vašeho pohledu tento současný postoj vaší bývalé partnerky vůči očkování je opravdu zvláštní. Pravdě já to ani nechápu, z jakého důvodu, že jo? Protože ona pak začala ukazovat na Kristýnku, že byla očkovaná a že po tom očkování najednou nějaký pupínky, horečky a tak dále, že to bylo zapříčeno díky tomu očkování. Ale věděl jsi, že se ten její zdravotní stav zhoršil. Já o tom mluvím já. Paní Ondrášková. Takže taky dotaz, jo? Pak se můžeš vyjádřit. Pane Sedláčku. Tak, budu pokračovat v té linii, ve které jsem začala. Ptala jsem se nejprve, zdali bylo vaše dítě, společné dítě, někdy očkováno od narození. Ano, řekl jste, že ano, že je pro vás překvapením ten postoj, současný postoj vaší partnerky. Zajímá mě, jakým způsobem jste se tedy dověděl, že matka nechce dát vaši dceru, společnou dceru, k povinnému očkování v tuto. No, dozvěděl jsem se to tak, že najednou jsem měl telefonát od naší dětské lékařky, která mě informovala, že Aneška vlastně přišla s maminkou doktorce a že prý odmítají očkování. Na to, že já jsem začal hnedka reagovat, že jsem zavolal své bývalé přítelkyni, jako proč, jaký má k tomu důvod, že je to povinné očkování, ona na to, že mi jí to absolutně nezajímá, že očkování je škodlivé a že je prostě proti tomu. Pokud jste hovořil s lékařkou dítěte, tak ta vám určitě i sdělila, jaké by mohly být následky toho, kdyby vaše dítě nebylo očkováno, protože to souvisí s nějakým řádem a tak dále. Takže ano, že by mohl být i postih soudní, že by to mohlo dojít až to tak daleko, žádná pravda, protože vlastně očkování vlastně povinné a to by se mohla dopustit i pro nějakého trestního toho, to není jak se říká odborně. To není pravda, jako tady říkáš nesmysly. Tak, je mi líto, když ale už říkáš nesmysly. Po tom internetu, tak by si směla najít aspoň veškeré informace, co se týče, já nevím, očkování. Tak po internetu možná tak provzdáš. A jestli se tam klabosí s nějakýma ženskýma po internetu a oni ti říkají protiklady. To je tvoje představa, jo, ale tak to není. Ne. A ty jsi na to přišla jak, prosím tě? Tak jako vyhledala jsem si nějaký informace. Na jakých stránkách, prosím. Pane Sedláčku. Normální já se člověk... tady nebudu zpovídat, co dělám. Ty se mi taky nespovídáš. Postavte se, paní Ondrášková. Takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Můžete se posadit také vám, pane Sedláčku, uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Doporučuji oběma, abyste se uklidnili.
Tak opravdu mě zajímá další věc z vašeho pohledu. Jak byste vyhodnotil vaši bývalou partnerku, matku vašeho společného dítěte? Jaká je matka? Jako... Je pečující, starostlivá, jako dítě dostává všechno. Jako matka dětí, Kristinky i Anešky, musím říct, že je dobrá. Proto mě i udivuje, jako, že chce ublížit naší společní dceři. A, jo? A nechce ji nechat očkovat, protože já to nechápu. Tam se může stát cokoliv, může se říznout nějakou špinavou věc, může dostat infekci a díky tomu, že není očkovaná, může být na tom hůř a hůř? Ne, ona na ona tom se bude hůř, ona pouze... bude očkovaná. Mluvím, paní soudkyně, věříte jí, že mluvím já, ať mě skáče do řeči, protože... Mě nikdo nic vyřizovat nemusí. Pane Sedláčku, to myslíte vážně, že mě říkáte, vyřiďte jí, že bych já byla nějakým poslíčkem toho, co chcete sdělit své dobře, partnerce? Ale se mě. Pane Sedláčku, já s vámi nediskutuji, já vám pouze kladu otázky, vy na ně budete odpovídat. Tak to vypadá soudní proces. Paní doktorko, prosím o vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Takže vážená paní soudkyně, moje mandantka je zcela opačného názoru a žádá soud, aby souhlas s očkováním neuděloval. Stejně jako strana žalobce, tak i žalovaná má k dispozici mnoho odborných článků, které uvádějí obrovské množství rizik spojených s očkováním. Tyto články také jsou součástí spisu jako důkazy. Moje mandantka má z prvního manželství ještě starší dceru a ví tudíž z vlastní zkušenosti, jak je očkování nebezpečné. Proto chce ochránit alespoň svou mladší dceru před případnými riziky. Kombinovanou vakcínu proti záškrtu, tetanu a černému kašli vnímá jako v dnešní době přežitou. Proto žádáme o zamítnutí žaloby. Děkuji. Tak, děkuji vám. Dobře, tak paní Ondrášková, postavte se. Paní Ondrášková, dohodneme se na tom, že k tomuto výslechu a i k dalším výslechům budete přistupovat konstruktivním způsobem, bez zbytečných emocí. Věřte tomu, že tady nejste na bojišti, já s vámi nebojuji, já vás opravdu chci vyslechnout. Dobře. Tak, zajímá mě ten váš pohled. Tak, zaprvé se mi vůbec nelíbí, že jsem tady vyobrazena svým bývalým partnerem jako žena, která nějakou svou hloupostí se snaží jak zlikvidovat vlastní dítě. Já si myslím, že jednám naopak zcela v jejím zájmu a v její prospěch. To znamená, že dle vašeho názoru, pokud by došlo k tomu očkování vaší mladší dcery, máte pocit, že ji tím očkováním nějak ohrozíte, ano? Já jsem si tím stoprocentně jistá, protože... Jak si můžeš být jistá? Protože... Když nebude očkovaná, tam se může být... Ježišmarja, může... nepřerušuj mě. A jak můžeš takhle uvažovat? Jseš ty normální? Já si můžu uvažovat, jak chci. Proč myslíš, že náš já jsem to řekla, že proč jednám... Pro Anešku. Ale to, říkala, a to si nějaká... nepamatuješ, jaké měl... Ne, to se tady nedá jako no, nedá. Říkat. Že... Jako já se omlouvám, paní mluvíš Sůdkyně, úplně z cesty, ale... chápeš to? Pane Sedláčku, pane Sedláčku, postavte se. Ty naši cenu miluješ? Tak, ano, pane Sedláčku. Pane Sedláčku, postavte se. Já opravdu ztrácím trpělivost. Víte, jaká je další možnost? Já vás můžu požádat, abyste odešel z této soudní síně právě proto, že nerespektujete ten soudní proces, jakým způsobem má probíhat. V zastoupení s vaším právním zástupcem to můžu dokončit tento soudní spor. Chcete to? Nechci. Tak se posaďte a mlčte. Takže, paní Ondrášková, vy jste mi ani nestihla odpovědět na otázku, když jsem se ptala, že si tedy myslíte, pokud dáte očkovat vaši dceru, že ji tím způsobem ohrozíte, začala jste odpovídat, že ano. Jak jste k tomu došla? Teda? Z jednoduchého důvodu, moje starší dcera měla po očkování velké problémy a propukla vlastně u ní těžká alergie. Došlo k zásadnímu zhoršení jeho zdravotního stavu. A já mám pochopitelně strach, že by se něco takového mohlo stát i mé mladší dceři. Já nechci to dopustit. Že? Tu alergii tak, už měla před očkováním. To není jsi pravda. Ale ta ona, alergie ona lže. Se u ní objevila bohužel až po tom očkování. Tak, paní Ondrášková, jste si tím opravdu jistá, že ta alergie je důsledkem toho očkování? No, jsem si tím naprosto jistá, teď já jsem musela dceru odvést do nemocnice. Očkování. No, to znamená, že ona měla tak silnou reakci, že musela přijet, ano, ona přijet se, asi sanitka? Ona se dusila, jo, dusila se prostě
Já měla strach, že mě tam umře, byla na to. Dobře, a lékaři vám potvrdili to, co si myslíte, že to je v důsledku očkování, tady no. Tato, řekněme, nepřiměřená reakce těla? No, bylo to tak, že samozřejmě lékaři vám nikdy neřeknou nic stoprocentně. A oni mi řekli, že by to mohlo s tím očkováním souviset. Dobře, a vaše mladší dcera tedy byla na nějakém očkování, to nám potvrdil pan Sedláček ano, při výpovědi. Prvním, ano. A u vaší mladší dcery se žádná taková reakce imunitního systému neobjevila, ano? Měla mladší dcera reakci, protože měla zvýšenou teplotu a plakala. Paní Ondrášková, zajímá mě, zdali jste si vědoma toho, že toto očkování, tato trojkombinace patří mezi takzvané povinné očkování. Jste si vědoma toho, že to může mít nějaké další následky, pokud k tomu vlastně nepřistoupíte se svou dcerou? Já jsem si samozřejmě vědoma nějakých jako na jednu stranu rizik, ale na druhou stranu mě teda osobně spíš trápí to riziko, že mám vlastně skoro 100% jistotu, že by moje mladší dcera zase měla potom očkování alergii. A to nechci dopustit, nehledě na to, že bych řekla, že v západním světě nebo v západní Evropě už se neočkuje povinně a že je to tam dobrovolné. Takže já to trochu teda si myslím, nebo no myslím si to, že je to přežitek jako u nás. Jo. A že jsem vlastně proti tomu, myslím si, že by se rodiče měli rozhodovat o tom, jestli na to přistoupí nebo ne. Dobře, souhlasím také s postojem vlastně vašeho bývalého partnera. Otázkou je, zdali jste schopni mezi sebou najít nějaký kompromis, který bude prospěšný hlavně vaší dceři. Takže děkuji vám v tuto chvíli, paní Ondrášková, můžete se posadit. Pane doktore, vy budete mít otázky k paní Ondráškové? Určitě. Tak prosím, postavte se, prosím. Paní Ondrášková, řekněte mi, slyšela jste například o nedávném případu, kdy 3letému chlapci byl v brněnské nemocnici diagnostikován tetanus? To jsem neslyšela, ale to se asi stává. Ne, právě, že se to nestává. A víte, proč se to nestává? No, asi bych řekla, že ty nemoci, nebo tato nemoc už byla prakticky vymícena. Ne. Nestává se to proto, že byla vymícena, ale důležité je z jakého důvodu. Z toho důvodu, že je povinné plošné očkování. A proto se to nestává. Ale a vy tomu očkování, podotýkám povinnému, bráníte. Ale vy přeci nemáte žádnou jistotu, že je to díky očkování, protože dneska jsme úplně někde jinde než před 70 lety, to nemůžete srovnávat. A my hlavně dneska nevíme, jestli by ty nemoci dávno nezmizely, když by se třeba neočkovalo. Paní Ondrášková, nebudeme se bavit o nějaké historii, co bylo před 70 lety. Já vám jenom říkám, že se tady objevil poměrně vzácný případ opravdu vzácné nemoci, kterou se domnívám nikdo z našeho okolí nikdy nezaznamenal a proto o tom hovořím. O tom, jak je to vzácné. No, ale jako já si pořád myslím, že to jsou nemoci, které byly vymíceny. Ten mor už tady třeba taky nemáme. Podívejte se. Já mířím tam, že je to vzácné z toho důvodu, že bylo to povinné očkování, nebo respektive, že je povinné očkování. A důležité je ten fakt, že ten chlapec s tím tetanem onemocněl z jednoho prostého důvodu. A to z toho důvodu, že on očkován nebyl. Ale spousta lidí nebyla očkovaná a tuhle nemoc nemá, nebo neonemocněla. Prosím vás, paní Ondrášková, spousta. Třeba tady v této soudní síni se domnívám, není nikdo, kdo by tím očkováním neprošel, nebo vy snad jste jiný případ? No tak ale to se vracíme do historie. To bylo za komunismu a to jsme měli všichni povinné očkování a nemohli jsme proti tomu protestovat. To byla jiná situace, ale dneska už se to ve světě změnilo a to očkování je přece dobrovolné. Jinde teda, neříkám v České republice. A vy teď dobrovolně ohrožujete život svého dítěte? To je láska. To mi přijde jako demagogie, to prostě takhle nemůžete říkat. Prosím vás, jaká demagogie? Je přeci zřejmé, že ten chlapec
by tím tetanem neonemocněl, kdyby byl očkován. A logicky, když nebude očkována vaše dcera, tak riskujete stejný osud. No tak to už je absolutní demagogie tohleto. To vůbec jako, já už nevím, co mám na to říct. Ne, uvědomujete si, že ten chlapec málem zemřel, protože nebyl očkován? A vy to ale... podobné chcete i pro svoji dceru? Takové riziko? Ale já jsem si vědoma těch rizik, jenomže moje dcera může, anebo nemusí onemocnět, jako tam nemám, tam nevím, ale mám jistotu, že když ji nechám očkovat, tak se u ní téměř 100% projeví ta těžká alergie. A to já nedopustím, to já už nechci. Já jsem to zažila se starší dcerou a nechci, aby to měla ta mladší. Podívejte, já nejsem lékař, abych tady s vámi hovořil na téma souvislosti mezi očkováním a alergií. Na to opravdu nejsem odborník. Ale domnívám se, že je zcela nepochybné, že byste měla s tím očkováním souhlasit, že je to v zájmu toho dítěte, v zájmu celé společnosti. Ne, v zájmu mého dítěte je, aby nebylo očkované a aby nemělo alergii. Nebojím žádnou. Já nejsem žádné alergie. A biologický otec, to je pořád je alergie. Takže tam to, získal vlastně od svýho otce. On tam nemůže získat žádnou alergii. Za prvé si ho neber do pusy. A za druhé, nejseš doktor, tak to nevíš. Prostě a ty říkám ti, že by... Mě... Ty všemu hnedka rozumíš? Tak přeruším vás. Doptám se na jednu doplňující otázku. Postavte se, pane Sedláčku, už to tady padlo vlastně v tom začátku, v tom úvodu nějak toho vašeho výslechu, kdy opravdu jste hýřili emocema, protože jste se zřejmě viděli po dlouhé době, takže jste to takto ze sebe pustili. Teď jste se uklidnili, což je dobře. V tu chvíli požádám o konstruktivní odpověď. Vy už jste na začátku nějak řekl, že ten biologický otec starší dcery má alergii. Domníváte se, že vlastně na základě té jeho alergie došlo k té přehnané reakci na očkování u starší dcery vaší bývalé partnerky? Já jsem si de facto na 100% jistý, protože de facto tyhle ty alergie, co má vlastně... Dobře, takže ten váš... Otec, je to dědičný, takže ten vlastně váš na to tohle jsem... přišel. Takže ten váš postoj je takový, že ve chvíli, kdy vy nemáte alergii, tak vaše dítě, které máte společně tedy tady s paní žalovanou, nemusí mít tuto alergickou reakci, protože vy tu alergii nemáte. Ale říkáte, ale vím, tvrdíte, nechte mě dohovořit. Ale tvrdíte, že alergická reakce, která byla u té starší dcery, je vlastně na základě toho, protože má silně alergického otce. Ano. Že tam ten potenciál ano. Je. Dobře, děkuji, můžete se posadit, navíc nic se neptám. Okamžik, pane doktore? Ano. Tak, prosím, ano. Můžete pokračovat, máte-li další otázky? Já bych pouze konstatoval, že tady paní žalovaná vědomě brání povinnému očkování a tím ohrožuje život svého dítěte. A to je nespochybnitelný fakt. Já nemám další dotazy. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní doktorko, vy budete mít určitě otázky, děkuji. Tak prosím. Tak, děkuji. Mě teď zajímá, vaše mladší dcera je samozřejmě nezletilá, ale přece jenom má určitě taky nějaký názor. Ptala jste se jí na to, jak se ona na to dívá sama svýho pohledu. Tak je z toho vystrašená. Není možné vzít dítě za límec a říct, tak půjdeš. Ne, ale... ne, to ne. Já samozřejmě ani na ní nějak netlačím, ale byla vystrašená. Je to špatný, vystresovaná. Je to špatný. Nebudeš se nechávat očkovat, nebudu do tebe nic píchat. Co to povídáš? Ty na ní tlačíš, já ne. Já na ní tlačím. Děkuji, já v tuhle chvíli nemám na vás další otázky, ale vidím, že se velmi hlásí o slovo tady pan žalobce, takže velice ráda bych paní soudkyně položila pár otázek. Tak, určitě žalobci. Ano, posaďte se, děkuji. Paní Ondrášková, pane Sedláčku, postavte se. Já vím, že tady s váma ta diskuze je strašně problematická. Diskutovali jste o tom mezi sebou, to znamená ve formě ne, že tam budu mluvit, skákat do řeči, ale že vyslechnete názor toho druhého, že si řeknete všechny ty pro a proti. Já vám to řeknu, já jsem se snažil. Já jsem se jí ptal, říkal jsem jí, proč to očkování je důležité. Nejen to, že to je ta povinné očkování a že by jsme se mohli dopustit nějakého, že by jsme mohli skončit až tady u soudu.
Ona začala tím, že tam na internetu s nějakýma ženskýma si něco píše, že s tím mají zkušenosti a že prostě s tím nesouhlasí. Já říkám, jak můžeš kecat nebo povídat se s nějakýma ženskýma o našem dítěti? Máš to komunikovat se mnou? Dobře. Já vám řeknu příklad. Já vím možná, že to s tím úplně nesouvisí, ale téma COVID. Očkovat či neočkovat? Za prvé ten COVID. Odpovím vám na to. Bylo spousta lidí, kteří se nechali naočkovat, stejně COVID dostali a ta úmrtnost po COVIDu díky očkování je veliká. Dobře, já vám na to odpovím. Vemte si, jak ten COVID, nebo jak dlouho ten COVID trvá, nebo byl. Vlastně de facto za půl roku udělali nějakou vakcínu. To bych se bál i já. Ale co se týče toho očkování proti tetanu, černému kašli a tak dále, to už i za našich let jsme byli tímhletím očkovaný. Vy jste se setkal, když jste to tady navodil, s někým, kdo by měl tetanus a zášť. Neviděl, jaký budou vedlejší účinky, takže to byl risk za půl roku. Vy osobně jste se setkal s člověkem, který by měl tetanus. Potkal jste se s nějakým... Já jsem, jak říkal tady můj právní zástupce, taky jsem slyšel o tom chlapci. Dočetl jsem, taky jsem to i poukázal na moji bývalou přítelkyni, že chlapec 3letej je ten tetanus jako měl, že se s tím léčil a že málem umřel. Skutečně riziko u mladší dcery je vysoké a já naprosto logicky chápu mou mandantku, že má strach. Dobře, teď děkuji, nemám další otázky. Jak se na to přišlo, že by mohlo být vysoké? Tak, děkuji. Pane Sedláčku, budete mít možnost odpovídat na další otázky, pakliže váš právník má na vás otázky. Ano, mám. Děkuji. Pane Sedláčku, abychom se v tom trochu vyznali. Takže jak vy vnímáte to riziko smrtelných chorob, proti kterému je vedeno to očkování, které teda podle vaší přítelkyně byly už dneska prakticky vymýceny? Jak se na to díváte? Já se na to dívám, že vlastně od mraky let de facto se očkuje proti těmto, kdyby nedej bože se něco stalo. A já jsem se snažil vysvětlit, že žádná alergie, prostě to, i to, co má Kristýnka, nemusí mít ta naše, že jo? Aby měla alergii na pyl, na prach, jo? Protože nevím, je to u mě třeba zázrak, z naší rodiny neměl nikdo alergii. Ano. Od Kristýnky vlastně, od nevlastní dcery de facto, když vlastně jsme nebyli svoji, tak jejich biologický otec alergii má tu samou, co má vlastně Kristýnka. Napil, prach. Takže vy vycházíte z toho, že teda dcera, kterou má z předchozího vztahu, ano, tak má tu alergii z toho důvodu, že její biologický tatínek tu alergii měl. Zatímco vy alergii nemáte, tudíž předpokládáte, že pravděpodobnost vzniku alergie v souvislosti s očkováním není vysoká. Tak, není vysoká. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni doktorku Libuši Rytichovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byla poučena o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano. Dobře, děkuji vám za potvrzení. Tak, paní doktorko, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem dětská lékařka a mezi mé pacienty patří Aneška, dcera tady vlastně pana Sedláčka a paní Ondrášku. Patří tam také Kristýna, prvorozená dcera paní Ondráškové taky, ano. Vy jste tedy velmi dobře seznámená se zdravotním stavem obou dcer, to můžete potvrdit. Paní Ondrášková hovořila o jakési, řekněme, překotné reakci toho imunitního systému po očkování u její starší dcery. Co o tom víte? No tak to se jednoznačně nedá takhle určit, ale rozhodně není. Prostě když po očkování je běžná reakce organismu, že v pichu bývá otok červený a samozřejmě někdy bývají zvýšené teploty, ale rozhodně ne, aby očkování spustilo alergii nebo na tož astma, to rozhodně ne. Vy si asi nepamatujete, co bylo s mojí Kristýnou. Mám z vás pocit. Já nevím, co tady vůbec povídá. Paní Ondrášková, jak jsem říkala, Kristýna měla potom očkování, pouze byla v rámci limitní adekvátní reakce organismu, což znamená, měla zvýšenou teplotu několik dnů, ano, nebylo to jeden den, a v místě pichu měla červenou skvrnu a malý vlastně zarudnutí a otok. Což jako je běžná reakce organismu, imunitní vlastně systém takto reaguje.
Tak vy se domníváte, teď mám z toho ten pocit, že se domníváte, že ty reakce ze strany paní Ondráškové uči očkování nebo té reakci té starší dcery, že jsou zveličené? Tak nemůžu jednoznačně to takhle tvrdit, to nemůžeme samozřejmě, můžeme být samozřejmě vždycky opatrní, protože Kristýna je alergik, astmatik, takže tady vždycky potom ten vlastně dotyčného vždycky sledujeme, jak to vypadá dál. Dobře, vy jste řekla... Před tím očkováním musíme ten stav jeho znát. Dobře, vy jste řekla, že vlastně byla v nějaké normě stran té reakce na očkování. Hmm. Paní Ondrášková řekla, že byla odvezena sanitkou do nemocnice, takže asi... Zeptám se ještě jinak. Myslíte si, že nějaké riziko zvýšené reakce po očkování je? Tak to riziko samozřejmě může být, ale jak jsem říkala, není to takové, abychom neočkovali a abychom tohle řešili. Máte pocit, že kdyby se neočkovalo, tak to riziko je třeba vyšší? To riziko je stoprocentní. Prostě divím se, že vůbec v dnešní době ještě tady jsou takové lidi, které vlastně musíme řešit to přímo takhle u soudu. Dobře, z vašeho pohledu tedy považujete očkování za nutnost? Ano, to je prostě mýtus, co tady má paní Ondráškova vlastně ohledně čeho tady ona se teď soudí. Dobře, zeptám se, zdali můžete potvrdit to jako ošetřující lékařka obou dcer. Paní Ondráškové, můžete potvrdit, že byla po očkování odvezena do nemocnice, že tam byla nepřiměřená reakce toho imunitního systému, to můžete potvrdit, ano? Tak já jsem samozřejmě ošetřující zprávu, když byla hospitalizovaná Kristýna, četla, tu mi samozřejmě poslali, všechno jsem sledovala, ale bylo to v rámci pořád toho očkování, tak jak to má být, to dobře, jenom paní Ondrášková reagovala tak, jak reagovala. Dobře, jinými slovy, ta reakce na to očkování byla taková, že musela být odvezena do nemocnice. Mně to v tuto chvíli bude stačit, paní doktorko. Pane doktore, navrhl jste předvolání svědkyně, prosím, můžete začít s výslechem. Ano, já bych se vás chtěl zeptat, jaké je velké riziko toho, že člověk onemocní tou danou chorobou, pokud proti ní není očkován? Tak to riziko je samozřejmě vysoké, nemůžeme určit, kdo onemocní nebo ne, ale tyhle všechny nemoci, o kterých jsme tady mluvili, o kterých se teda očkuje tady, co jsme řešili přímo, tak to jsou všechno smrtelné nemoci. Aha, ano, pokračujte. A ty nemoci samozřejmě tady jsou, nejsou vymýcené. Aha, to znamená, jsou tady. To? Ale teď, já to radši nekomentuji. Ty chceš normálně zabít. To znamená... To není vůbec pravda, prosím. Pokračujte, pane doktore. Já navážu na to, co jste před chvilkou říkala. Vy jste hovořila, že ty nemoci, to znamená tetanu, záškrt, černý kašel, jsou smrtelné. Chápu to správně, že člověk, který není očkován, onemocní těmito chorobami, takže může umřít? Ano. Když přijde samozřejmě do styku s touto chorobou, tak samozřejmě. A ty choroby jsou tady všude kolem nás. Třeba tetanus, to jsou půdní bakterie. Takže ta mortalita tady u toho je opravdu velmi vysoká. Mortalita, myslíte tím riziko úmrtí? Ano, ano. A jenom taková doplňující otázka. Řešili jste tady tu otázku, kdy byla starší dcera odvezena do té nemocnice. Jaký je váš názor na ten odvoz do té nemocnice? Bylo to adekvátní reakce? Bylo potřeba tu nezletilou odvést do nemocnice nebo ne? Ne, určitě ne. Myslím, že paní Andrášková právě reagovala přemrštěně. Že to bylo v rámci opravdu tak, jak ten organismus reagoval, tak by se to vlastně byla měla zvýšenou teplotu a nebylo to potřeba. Asi dobře platí farmaceutické firmy, že? Ale paní Ondrášková, tak to už jsme si řekli tady. Jak no, paní doktorko, mně to stačí. Já se domnívám, že tady zazněl důležitý fakt, že paní žalovaná to vnímá přemrštěně a to se line celou touto kauzou. Děkuji, to je vše. Tak, děkuji. Paní doktorko, prosím. Děkuji. Paní doktorko, jak často jste se v praxi setkala s tetanem, s tímto onemocněním tedy? Já přímo ne, jako v ordinaci sama. Ale... Vy to máte jenom naštudovaný, vy jste to všechno četla? Já ne, přímo osobně. Ano. Jako neznám konkrétní případy, že by byli moji pacienti, že by tetanus měli, ale ty případy znám. A můžete tady, říci, jaké, kolik, percentuálně, jak to teda je? Tak asi podle vás? Dva
teď během uplynulých 10 let to byly 2 případy. 2 případy? Ano. A samozřejmě se jednalo o teda asi neočkované lidi? Určitě, ano, očkované. To byly ty neočkované. Ale ta právě. Většina těch neočkovaných je obecně větší, je to tak? To ano. Vy jste se u těch 2 případů, které se tady zmiňovala za těch 10 let, ty 2 případy skončily smrtí? Samozřejmě. Skončily smrtí? Ano. Tak pokud je mi známo, tak prakticky, že neskončili. My jsme si to naštudovali, že za posledních snad 30-40 let nezemřel nikdo. Přesně tak. Tak to máte asi špatné informace. Nevím, v jakých zdrojích čtete, paní doktorko. Je nicméně dobře, já se zeptám další věc. Vy jste tady bagatelizujete problém starší dcery mé mandantky, která byla skutečně hospitalizovaná v nemocnici, poté, co se u ní objevila velká, upozorňuji, velká alergická reakce po očkování. Chtěla bych upozornit, že součástí spisu je také lékařská zpráva, kde tedy je uvedeno, že reakce nebyla bezproblémová. Že skutečně to byl velký problém a ze strany mé mandantky to bylo velice důležité, aby svoji dceru odvezla. Dobře, takže já bych jenom chtěla říci, že má mandantka není žádná hysterka, ale že aspoň tak je tady v očích ostatních prezentována a že skutečně jde o to, že má strach o své dítě a působí to na mě dojmem, že to velmi spochybňujete. Já bych vám doporučila si znova proštudovat lékařskou přísahu, kde je, já ji samozřejmě citovat nebudu, protože ji znáte lépe než já, nicméně je tam uvedeno, že tedy je to o poslání, každý lékař má mít tedy poslání a jeho posláním je služba lidem především. Děkuji, nemám další otázky. Tak. Chcete ještě něco dodat? No, já jsem jenom chtěla dodat, že opravdu samozřejmě tu lékařskou zprávu jsem měla, nejenom, že jsem měla možnost, ale samozřejmě mi hned z nemocnice posílali, a když byla Kristýna hospitalizovaná a ta prostě a bylo to jenom tak, že měla zvýšené teploty, ale jenom vzhledem k tomu, že je astmatik a alergie, tak ta hospitalizace se uskutečnila, protože ji tam paní Ondrášková dovezla už. Ale jinak by tohle zvládla vlastně i v rámci domácího ošetřování. Nezvládla. A bavíme se tu především nezvládla. Kdyby se byla na internetu, tak by si zvládla. Ale tak, to není ano, pravda. Bavíme se především o mladší Anežce, jenže ten strach vůči tomu očkování ze strany paní Ondráškové právě tady z této lékařské zprávy a z té situace vlastně vyplývá. Ono v té lékařské zprávě je opravdu uvedeno, že došlo k silné dušnosti, že prostě hospitalizovaná nemohla dýchat, že byla opravdu napojena na přístroj. A to by pravděpodobně v domácí péči, nejsem odborník, ale opravdu by to asi bylo možné. To bylo z důvodu toho očkování, že by očkování spustilo astmatický záchvat a tu reakci, jak tam bylo popsáno. Na začátku toho výslechu se mnou sama jste říkala, že ta starší dcera, že je astmatička a že více sledujete takové případy, to znamená, že tam nějaký průběh asi se předpokládá, že je zhoršený. Pak říkáte jedním dechem, že vlastně by to zvládla doma, ale já mám tady opravdu doklad o tom, že nechci to nějak znevažovat vaši výpověď, ale že mám tady doklad, že vlastně k té dušnosti došlo a ten odvoz byl nutný. A kdyby k tomu nedošlo, tak by to bylo asi hodně těžké. Takže mě to bude v tuto chvíli stačit. Děkuji, paní doktorko, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Ještě než předvolám svědkyni, tak všechny upozorním, že se jedná o nezletilou 17-letou dceru paní Ondráškové. Prosím, vzhledem k tomu věku, abyste zachovali opravdu respekt vůči věku, respekt vůči psychické soustavě tak mladého člověka, že ta její tréma může být daleko silnější než ta vaše. Prosím, nehádejte se mezi sebou, protože je to nepříjemné pro dospělého člověka, natož pro vlastně nedospělého člověka, hůře se s takovými situacemi srovnává a nechci, aby tento výslech pro ní byl jakkoliv zátěžový. Kdyby se to stalo, vykážu vás všechny ze soudní síně. Rozumíme si všichni, pane Sedláčku, postavte se. Rozumím. Děkuji vám, můžete se posadit. Paní Ondrášková, postavte se, rozumíme si. Ano, samozřejmě. Tak děkuji.
Vás se ani neptám, právní zástupci, předpokládám, že vy víte, jak se u soudu chovat, máte už letitou praxi. Paní doktorko, vám to taky, myslím, nemusím připomínat. Dobře, takže děkuji. A soud předvolává nezletilou 17-letou Kristýnu Ondráškovou. Tak, dobrý den, Kristýnko. Cítíš se dobře? Ano. Dobře. Kristýnko, před jednáním určitě jsi byla poučena o tom, že musíš mluvit pouze pravdu, nesmíš zatajit nic, co o projednávaném případu víš, rozuměla si poučení? Ano, rozuměla. Dobře. Ani se, myslím, nemusím ptát, tady ty formality trošku přeskočím, vzhledem k tvému věku, nemusím se ptát, zdali znáš tedy oba, kteří tady sedí, jak pana Sedláčka, tak svou maminku. To samozřejmě určitě znáš svou maminku, pana Sedláčka také. Můžeš ano. To potvrdit. Dobře. Tak, řekni mi, jaký máš vztah k panu Sedláčkovi? Tak pana Sedláčka znám díky své mamince, že se dřív potkávali, ale to šlo trochu mimo mě. Dřív se trošku potkávali, to znamená, i když si řekla, že to šlo trošku mimo tebe, tak asi jste se vídali. A jak je tomu v současnosti? Vídáte se? No, občas u něj vyzvedávám Anešku, ale to se jenom pozdravíme. Dobře, takže jenom při předávání Anešky se vidíte, buď si ji bereš, nebo on si ji bere a tady je takový kontakt, který mezi vámi je, ano. Myslíš, že má k Anešce jako její tatínek dobrý vztah? Jo, určitě ji má moc rád. Možná ji trošku rozmazluje, ale tak na to není nic špatného. Dobře. A ty, Kristýnko, jaký máš vztah ke své sestřičce? Já ji mám moc ráda. Je to takový náš andílek. Tak, je to takový váš andílek. A kvůli tomuto andílkovi jsme se tady sešli, Kristýnko. Hovoříme hodně o tvé sestře, také o tobě, o tvé alergii. Můžeš nám k tomu něco říct? Jsi alergik? Ano, jsem alergik. Mám alergii na prach a na pily a bohužel i na zvířecí chlupy, takže nemůžeme mít pejska ani kočičku. Tak a tu alergii máš od narození, Kristýnko, nebo se objevila až v pozdějším věku? Mám ji od narození, i když maminka tvrdí, že ji mám od prvního očkování, ale já jsem se drbela a kýchala už předtím. To znamená, že ještě před tím očkováním si měla alergii, říkala si, že si se škrábala, kýchala si i předtím, ano. Takže dá se říci, že ku příkladu po tom posledním očkování, které jsme tady hodně rozebírali, že si měla nějakou reakci, tak se ta alergie zhoršila, dá se to tak říci, nebo ne? Jo, určitě se zhoršila, ale jenom tak na týden 14 dní a pak už to bylo dobrý. Takže byla velká reakce, ty jsi byla odvezena do nemocnice, pak uběhlo nějakých, dejme tomu, 14 dní a všechno se vrátilo do původního stavu, ano? Ano. Dobře. Také jsme hovořili o tom, že snad doma o těch alergiích a očkování mluvíte také s Aneškou, je to pravda? Jo, mluvíme o tom hodně, maminka mě o to požádala. O co tě požádala? Abych jí řekla ten můj stav po očkování, aby věděla Aneška. Maminka tě požádala o to, aby si Anešce sdělila, jak ti bylo po určitém očkování, ano? Ano. Dobře, ty máš alergii. Má někdo u vás v rodině ještě alergii? Jenom já. Jenom ty, ano. Třeba tatínek? Pan Sedláček tady o něm hovořil. Jo, ten má taky alergii, to samou, co já. My se moc nevídáme, tak... Vy se s tatínkem moc nevídáte, ale potvrzuje, že má tu stejnou alergii jako ty, ano? Tím pádem vlastně asi můžeš mít po něm, že? Jo, to asi jo. Dobře. Tak, když jsi byla ještě na jiných očkováních, měla jsi také nějaké reakce? Bývá ti vždy po očkováních špatně? Jo, vždycky jsem měla nějakou reakci. Dobře. Když se očkovala tvá sestřička, to o tom jsme také hovořili, že před nějakou dobou očkovaná byla, měla nějakou reakci, byla jsi u toho? Byla jsi u očkování své sestry? Já jsem u toho nikdy nebyla, tak nevím. Aha. A
Zajímá mě, jestli by si vzpomněla, jak se ona po očkování cítila, jestli se na to pamatuješ. To vůbec nevím. Nespomínám si na to. Tak, nevzpomínáš si na to, akorát víš, že v poslední době maminka hodně mluví o očkování, o alergii a o takových věcech. Ano, ale nepamatuješ si, jak bylo tvé sestřičce. Mm-hmm. A maminka chce, aby si své sestřičce řekla, že tobě bylo špatně. Jo, tak. Přesně tak. Dobře. Tvoje maminka vlastně nechce, aby tvoje sestra šla na očkování. Víš o tom něco? Jo, my o tom doma hodně mluvíme. Vlastně mamka teď nemluví o ničem jiným. Chce, abych to říkala, a nechce, aby věděla. Dobře, chce, abys to říkala a nechce. Mě zajímá, Kristýnko, osobně tvůj názor. Jaký ty máš na to všechno názor? Hodně doma o tom mluvíte, máš to říkat své sestře. Maminka nechce, aby Aneška nešla na očkování, protože ty jsi měla nějakou reakci, která asi byla těžká. Byla? Byla. Bylo ti hodně špatně? Mm-hmm. Nebylo mi vůbec dobře. Nebylo ti vůbec dobře. Byla jsi na přístrojích, byla jsi v nemocnici. Co všechno si o tom myslíš, Kristýnko? No, já si myslím, že má mamka na jednu stranu pravdu. Mm-hmm. I když nevím. Jo, má pravdu. Ono je to těžké asi, že? No, je to hrozně těžké. Je to hrozně těžké. Tady je takové povědomí, že kdysi vlastně na určité nemoci lidi umírali, z toho důvodu se začali očkovat a to očkování v té době těm lidem pomohlo. Když si to takto srovnáš v té hlavě, tak co ti z toho vyplývá? Že by měla jít Aneška na očkování nebo neměla jít, protože i ty si měla určitou reakci. Vlastně jsme u toho, je to těžké. Stále je to těžké, že? Jo, je rozhodnout to hodně je to hodně těžké. Věř tomu, že vím, o čem mluvíš. Tak, mě to asi, Kristýnko, bude stačit, pokud ty ještě něco nechceš soudu říci. Nechci. Už nechceš vůbec nic říci, už chceš asi jít pryč, že? Už toho máš dost. Tak. Tak dobře, mě to bude stačit, Kristýnko. Myslím, že se můžeš posadit, anebo jestli chceš využít té možnosti odejít, tak můžeš odejít, nebo jestli tady chceš zůstat s maminkou. Já tady počkám. Tak, tady počkej, prosím. Děkuji. Tak uděláme si tedy malé shrnutí, tu výpověď Kristýnky, svědkyně Ondráškové jste slyšeli. Vypovídala, potvrdila vlastně ty své komplikace zdravotní, které jsou uvedeny i v tom zdravotním záznamu, i v té zprávě od ošetřujících lékařů při té situaci, která vznikla po očkování. Netvrdí se tam nic, že by to bylo v souvislosti tedy se samotným očkováním, nicméně, a to je vlastně směrem i k paní doktorce, že ta reakce byla opravdu dle té zprávy, kterou tady mám, kterou vy musíte mít, paní doktorko, také ve spisech, v dokumentaci, tak ta reakce byla opravdu velmi těžká a velmi složitá. Doma by si s tím paní Ondrášková určitě neporadila. Přejdu rovnou tedy ke zprávě kolizní opatrovnice z OSPODu, paní Olga Bělicová. Já jsem si vyžádala to šetření z její strany. Ta se kloní k tomu, aby bylo soudně rozhodnuto o očkování nezletilé Anešky Sedláčkové, jelikož se jedná o takzvané povinné očkování. Nemělo by být podle ní bráněno v jeho provedení. Ta její zpráva je tedy podložena konzultacemi, které prostě mám plný spis toho, s odborníky z obou táborů. Jak jsme již tady zmínili, tak jsou prostě dva tábory. Vy jste zastáncem jednoho, vy zastáncem druhého tábora. To rozhodování je velmi složité, protože každý máte k tomu své důvody. Odborníci také, kteří tvrdí, že bez očkování, a ti, kteří tvrdí s očkováním. Takže ona se na základě těchto konzultací přiklání k názoru, že rizika spojená s výkonem očkování se jeví jako nižší než rizika plynoucí z nemocí, proti nímž by mělo být dítě očkováno. Olga Bělicová chápe oba rodiče, stejně jako já chápu oba rodiče, a vzhledem k nedostatku statistických údajů se opakovaně přiklání ke splnění očkovací povinnosti, která je dána. Není vyloučeno, aby jeden z rodičů uplatňoval výhradu svědomí, ale třeba vážit i názor druhého rodiče a také veřejný zájem. Sama nezletilá mladší dcera se proti zákroku vymezuje,
Vzhledem k věku se dá předpokládat, že přejímá zde však stanovisko své matky, své sestry, která svými postoji dceru ovlivňuje, které tedy svými postoji dceru ovlivňují. Kolizní opatrovnice jinak shledává péči o dítě ze strany obou rodičů za zcela bezproblémovou, podotýkám až vzornou, a odbor pro sociálně právní ochranu dětí proto nepovažuje za nutné ani proti jednomu z rodičů zahajovat řízení, tak to je zhruba tak vše v kostce. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nikoliv z vaší strany? Ne, nemáme. Nemáte. Tak děkuji, soud tímto prohlašuje dokazování za ukončené. V tuto chvíli dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy, pane doktore. Ano. Paní doktorko, my se domníváme, že v proběhlém dokazování náš návrh byl zcela jasně podpořen názory odborníků. Jak jsme před chvilkou slyšeli, tak i orgán sociálně právní ochrany dětí s námi také souhlasí. Z hlediska zákona se domníváme, že náš návrh je naprosto v souladu se zákonem, to znamená, je v zájmu nezletilé na prvním místě a na druhém i ve veřejném zájmu. S ohledem na tyto skutečnosti věřím, že soud všechny skutečnosti náležitě posoudí a našemu návrhu vyhoví. Děkuji. Tak, děkuji. Paní doktorko? Děkuji, vážený soude. Návrh protistrany i nadále odmítáme. Rizika spojená s očkováním považujeme za zřejmá a nechceme, aby nezletilá dcera v důsledku těchto rizik trpěla stejnými zdravotními obtížemi jako její starší sestra. Nutnost očkování proti dnes již prakticky vymíceným nemocem považujeme navíc nadále za spornou a jeho účinnost nepovažujeme za zcela prokázanou. Děkuji. Tak, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, nezletilá Anežka Sedláčková, narozená 8.3.2018, je povinna podstoupit očkování kombinovanou vakcínou proti záškrtu, tetanu a černému kašli dle vyhlášky paragrafu 537/2006 sbírky o očkování proti infekčním nemocem ve znění pozdějších předpisů u její praktické lékařky pro děti a dorost doktorky Libuše Rytichové. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Můžete se posadit. Ještě připomínám poučení, že se máte právo odvolat do 15 dnů ode dne doručení písemného vyhotovení rozsudku. V tuto chvíli si ale vyslechněte krátké odůvodnění. Soud žalobě vyhověl, neboť pracoval tedy s doloženými důkazy. Ty důkazy hovoří jak pro jednu, tak pro druhou stranu. Já se přiklonila vlastně k té zprávě kolizní opatrovnice, kde hovoří, že několikrát to opakuje, vždy došla k tomu závěru, že doporučí to povinné očkování, a důvody tam byly vysloveny, ty důvody jste také slyšeli. Zároveň jedním dechem znovu připomínám, že máte šanci se odvolat to do 15 dnů ode dne doručení písemné zprávy rozsudku. Tak. Paní soudkyně, já bych ráda toho odvolání té možnosti využila. Dobře, beru na vědomí. Paní doktorka vám tedy dopodrobna celý postup, paní doktorko, ano, vysvětlí, jak to udělat. Domnívám se také, že vám řekne všechny právní úkony a že to tedy za vás vykoná. Očekávám, paní doktorko, že po obdržení, já už to zapisuju do spisu, že obdržení písemného vyhotovení rozsudku v zákonné lhoutě odvolání vaší klientky náležitě písemně odůvodníte. Tak. Dobře, děkuji vám. Soud skončil, můžete odejít. Paní Ondrášková se s výrokem soudu nesmířila. Vzala si k srdci slova soudkyně Barbary a tak, jak řekla, rovnou na místě se proti jejímu rozhodnutí odvolala. Z očkování nezletilé Anežky Sedláčkové tedy prozatím sešlo. Sešlo tím pádem ale i z plánovaného nástupu Anežky do školky. Ta totiž odmítla neočkované dítě vzít. Paní Ondrášková pak sice dostala přes sociální sítě několik tipů od jiných maminek na předškolní zařízení, která by na chybějící očkování údajně nehleděla. Ale doposud se s žádným z nich nedomluvila.
Aneška, která se do školky mezi ostatní děti velmi těšila, tak ke své smůle zůstává zatím stále doma.